ti vole tato, te se mu, te se posunuje. Mámo, ale to je mol, ne? Je mol, nebo jak se tomu tady ti? Oni jsou nejlepší ti Holanděni ve vysoušení toho moře. Táto, oni jsou s těma vodníma věcma, takový. Oni všechno táto přes tu vodu umí. Jo, takhle, mámo. Aha. A táto, proč my nemáme taky kolonie? No, protože ten, mámo, ten Masaryk, prostě mu dali ty smlouvy na ty Špicberky a on to tam nechal ležet u Wilsona na stole. On se tak ožrál, že to tam zapomněl. Italové vzali Habeš, Holanděni vzali Curaçao a Arubu, no, Belgičani vzali Kongo a ten Masaryk, ten byl tak ožralej, že si zapomněl tam všechno, i boty. Oni ho naložili na to letadlo, ho naložili úplně posratého, zachcatého, poblitého, všetko. A on odjel, odpáčil se tu naj do ryti, vole, a ta jeho stará mu potom řekla, ty zasran, vole. Aspoň si to podepsal, ty zasran, vole, ta Gariková Masaryk, říká, you motherfucker, did you fucking sign in Pittsburgh, or you just get a fucking shit face, as usually, motherfucker, your fucking son is doing so much fucking coke, you know, yeah, and yeah. So, proto táto nemáme ty kolonie, takhle jsem to četla, mámo. Jo, my jsme mohli mít eskimáky, mámo, táto. Jo, jo, mámo. No táto teda, vole, oni to molo, teď tady zase ten ostrov. Tak dobře, že to tam dali, mámo, protože my jsme se nevrátili, táto, přesto my jsme museli skočit do vody, jo, a museli jsme doplavat, táto. Jo, dobře, že to tam dali, mámo. Ty, mámo, a táto, tady prostě hodně mouky tady se cestuje, jako vysky rasno. Jo, hodně mouky tady prostě, táto, vezmeme si nějakou tu mouku do kabele, tady nějaký lidi chodili a říkali, thank you, říkali, táto, jo, nechcete nějakou mouku? Hm, tady vole naše kiraská holandská babička posílá něco do Čechie. Jo. Chcete nějakou mouku? Tátu, mámu. Hey, it's for me. Thank you, brother. Thank you, brother. Bratři a sestry, připijím na českou kolonii, vole. Připijím na to, že nemáme kolonie. Nedal jsem si kiraso. A vidím, že tady máme nějaké holandské slečny už. Víte, já totiž připím na to, že nemáme kolonie a nepřipím si Curaçaem, ale připím si Bloody Mary. Takový jsem čurák. Protože těch chcanky chlemtovský, sladký, dulčovský nechci pít. Bratře, se s ty připím si. A teďka tady mám takový problém politologický, jo? Já vám to řeknu. Já vlastně cestuju po tom světě, abych celý ten svět omrdal jako správnej Čech. A to nejenom prostě finančně, jo? Ale dokonce i jako literárně, prostě, no literárně taky, to je tak realit, jako literally, doslovně. Takže já jsem si řekl, že v každé zemi si zašoustám s tou jakoby habitantkou, tou soudružkou a tou členkou prostě toho státu. Jo. No jenom, že teďka já mám problém, jakoby, jak já to mám udělat tady v Curaçao, protože Curaçao má vlastní vládu, ale vlastně je to něco jako teritorium, jo? To není prostě součástí Evropské unie nebo Holandská, jo? Takže já jsem teďka zmatený, jak to mám udělat. Mám mít sexuální intercourse s Holanďankou, tedy holandskou občankou, a nebo s Curaçaankou, jo? Kde oni mají tu vládu samostatnou, ale nemají třeba ministerstvo vnitra, nemají tajné služby, jo? Takže je to něco takový teritoriální status, provinciální. Tak já jsem si řekl, že to vyléčím tak, bratři a sestry, že to vyřeším tak, že si dám trojku s Curaçaankou, Curaçaankou a s Holanďankou. Jo. Skull, motherfucker. Jo, takže já nevím, jestli tam nebudou nějaký politický problémy v té posteli, jo. Je možný, že tam budou politický problémy v té posteli, jo. Že prostě já se probudím, tam bude ta bílá jako tvaroh si představu. Já jsem tak dlouho neměl bílou ženskou. Člověče, já úplně, já to vidím jak z té druhé strany, jak ti Afričani. Já úplně, i kdybys mě teďka hodil na loď v Alžíru, já začnu tam přepadat ty Italky v těch bikinkách. Úplně budu mít takový ten emigrantský syndrom, vole, prostě, že mě budou muset deportovat. Já jsem neměl bílou ženskou, ani nepamatuju, vole. Ty Španělky, to jsou feministický kundy. No Kanada, pičo, to je třetí svět. Já jsem fakt neměl několik let bílou ženu. Já úplně, ty vole, já vidím bílou ženu. Já, tak já si dám tu krásnou tvarohovou
holanďanku a na druhé straně se ráno probudím a tady po levé straně bude holanďanka. A oni jsou spíš teď pravicoví. Po pravé straně bude Wildersova vnučka, krásně, vole, úplně bílá, prostě, jo. Jo, tam budou prostě skvěrtoidní, vole, jak se to jmenuje, likvidy, vole, všude pozdí, jo, od té bílé. A na druhé straně prostě bude krásná kirasanská mulatka nalevo, jo, to sedí politicky. A takhle sám se probudíme a řekne, jej, good morning, ladies and gentlemen. Tady se mluví španělsky, francouzsky, papajsky, holandsky, anglicky. A jim řeknu, hey, good morning, hey, buenas dias, hey, bonjour, Chris Scott, hey. A řeknu jim, jo, řeknu jim, hello ladies, you know. A ta holandňanka, myslím si, že ta kurasanka se bude tak pochytávat. A ta holandňanka bude taková, je zasranej, pane, jsi tady jeden český, jeden Francouzi z Moravy, ty jsi mě tady dostal. Ale jako budu muset být mezi něma, aby se holky nepokočkovaly. Já. Protože hej, tady prostě rozumíš, to jsou dva různý takové kultury. Ona bude žárlit na tu druhou, že ona je pevninská holanděnka, ta druhá. Jo, takže já musím být mezi něma. A pak jsem si říkal, jo, jakoby, že prostě, nej, kdybych tady potkal nějakou Češku, jo, že by byla tam dole úplně, u noh. Jo, nohy si mít nebudu, že mi mě odsucala nohy jako palce. A řekl bych jí té Češce jako, hej, tam dole, jako vyčistila si, ta bude spát pod postelí, ta Češka, na zemi tam. A jí řeknu, hej, vyčistila si dneska zuby, tak táhni do koupelny. Já. Její kundy se ani nedotknu, protože ty český kundy, ty, to smrdí, ty vole. Jsou ty nejšpinavější kundy na světě. A i Chorvati o nás dělají videa, vole, jak divadelní hry, vole, jak tam jezdí a smrdí, ty vole. A já jí řeknu, hej. A jí řeknu, vole, já nevím, Doroto, vole, nebo, já nevím, je tam taky typický jméno, vole, prostě. Hanko, Viléme, Jarmilo, já jí řeknu, hej, Jarmilo. Jdi si vyčistit, na češtině ani budu mluvit, protože jiný jazyk neumíš. Řeknu, hej, jdi si vyčistit zuby. Vezmu ten bič, piču, mrdnutí, tak dělej ho. No, pak se zase vrátí. No tak, dej mi tu svou lásku, Jarmilo. A ty krás, tu holanďanku s tou krasňankou, tak se na ní budeme dívat, jak na mě pracuje. Říkám, hej, neulejvej se. No, to je Masaryk prostě, říká, hej, neulejvej se. No, po Masarysku na ní pojedu. To už není první republika, je na první, tam se kouřilo, na piku oslavovalo. To už, hej, starý dobrý čas, je to podle mě on se ten Masaryk rotuje v tom hrobě, že to založil vůbec. No tak to je jediné, co jsem k tomu chtěl říct, jako v češtině tady. Samozřejmě nějak zdravím, do Brna, do Čechie. Hej, všechno v cajku, je tady všechno v pohodě. Škoda, že nemáme ty kolonie do piči. No jo, no, pořád se něco děje, jak by řekl Míra Donutil. Tak skou, na zdraví.